Dobrý den, jmenuji se Jana Drastichová, jsem zvolenou poslankyní za Moravskoslezský kraj a jelikož tento kraj sužuje špatné ovzduší, zajímám se touto problematikou, ale nejen špatným ovzduším, ale třeba také nepovolení těžby Beskydy. Zákon je velmi důležitý, protože v lednu se nám stává, že máme překročené povolené limity na celý rok. A v té smogové situaci, která je každým rokem, by se dalo říct, stejná, tak je to problematické. Ono to zavádí poplatky, které to úplně, ten pozměňovací návrh toho Bauera, které to úplně zrušilo, takže to tam Senát částečně dává. Ale na druhou stranu to nezavazuje ty podniky, že by měly investovat do modernizace těch technologií, aby neznečišťovali to ovzduší. A právě se to týká takových velkých firm, jako je ČES, ArcelorMittal, i takových velkých, nejenom malých, ale i velkých znečišťovatelů. Zákon, který vzešel z Ministerstva životního prostředí, byl, dá se říct, v pořádku. Zničila ho až poslanecká sněmovna, tedy návrh poslance Bauera. Senát to částečně napravuje, ale zároveň si přidává svoje, které tady prohlasovala nebo které provozovala místní lobby. Takže v tuto chvíli, tak jak je to schváleno nyní v té podobě senátní, tak je to, dalo by se říct, menší zlo. A Věci veřejné právě chtějí přijít s nějakou novelou poslaneckou iniciativou, která by právě to menší zlo odstraňovala úplně. Děkuji vám, že jste zhlédli tento medailonek a pevně věřím, že se budeme moci v Moravskoslezském kraji co nejdříve zhluboka nadechnout, aniž bychom měli respirační problémy.